Myslím si, že je zázrak, že ještě věří tomu, že někdy nějaký bazén tady bude, ale já bych je chtěl všechny ujistit, že i po tom mém dnešním jednání na stavbě, i po tom, jak připravujeme rozpočet, přestože máme samozřejmě obrovské problémy v okamžiku, kdy tady nastupuje druhá vlna recese, ty prostředky nejsou, že na šutku je uvolníme a měla by být v tom příštím roce dokončena. Takže byste měl být vlastně, jestli to dobře počítám, 9. primátor, který by konečně mohl otevřít ten bazén Šutka. Myslím si, že 8. teda, ale je to skutečně věc, kterou bych udělal rád, protože to vnímám jako obrovský dluh Prahy vůči místním obyvatelům, ale i vůči celé Praze, protože takovou věc si ta Praha zaslouží. Takže na to dohlídnete, aby se to otevřelo. Zkusím to, ano. Moc krát díky. Díky. Bye.